Hello, hello, kapitáni, podíváme se na živou bitvu s Graf Zeppelinem. Po bitvě se mrkneme na nějaký prvotní statistiky, co ta loď zatím má, nějakého doporučeného kapitána, moduly a tak dále a tak dále. Jak vždycky znáte toho, začínáme dneska bitvou, protože replaye, jak známo, jsou nespolehlivý a moc bysme z nich neviděli. Každopádně hrajeme na mapě Northern Lights. A v matchmaking devítkový, nechtěl jsem, měl jsem předtím hru, kde jsem byl proti nějakým dunkerkům a šeskám, tak to jsem nechtěl úplně ukazovat, takže jsem pustil další hru, a aby jsme dostali nějaký víc realistický matchmaking, protože v hru, kde budete top tier, těch bude, dá se říct, minimum, většinou budete mezi devítkama a desítkama. Takže jsem chtěl ukázat něco víc realističtějšího. Každopádně proti sobě mám Shokaku, nějaký devítkový bitevky, naštěstí to jsou lodě, které nemají úplně AAčka, pokud teda ty německé bitevky nemají manuální AA skill. Nějaký křižníky, nějaký torpedoborce, tak uvidíme, co se s tím dá dělat. Každopádně jsem si všiml takového trošku glitche. Přijde mi, že občas, když klepnu na torpedové letky, tak neletí tam, kam klepnu, že prostě ten příkaz se jakoby neprovede. Já tady jdu v začátku trošku něco poskautit. Máme tady Yorka, který už pustil stíhačku. York Belfast, Trippis tamhle vzadu. Vypadá to, že nepřátelský tým se na Ačko úplně nechystá. Takže já si můžu tady zvolit nějaký kurz takhle, že směrem k Ačku, protože vypadá, že v průběhu hry se budu pošoupávat spíš tady odsaď z té strany. Tak jinak samozřejmě tady to úvodní spotování spousta bitevek, no, spousta letadlovek nedělá, že jo, přitom je důležitý vědět hned z začátku, kam se ten nepřátelský tým hodlá rozjet. A v tuhle tu chvíli už je dobrý si taky a nějaký dedečko na Bčku, kterýho jsem si nevšiml. V tuhle chvíli už je samozřejmě situace, kdy je třeba si vybrat nějaký váš první cíl, že jo. Vypadalo to tam na toho Gréseho, že si tam pro něj zkusím doletět. Tady máme Fletchera, který ho můžeme naspotovat. Nepřátelská letadlovka, nevím kde je, co dělá. Je možný samozřejmě, že oblítává mapu, aby šel po mně, ale spotování torpéd, že jo, další záležitost, kterou byste zase s letadlovkou měli nějak dělat, rozumně. Od toho ta letadlovka taky je. Já se s tom zatím úplně nechci hnát, protože ty křižníky jsou poměrně blízko těch bitevek, ale vypadá to, že nebudu mít úplně moc na výběr, ale toho Gréseho si zkusíme obletět a dropnout ho ze zadu. Koukám, že tady je i Kagero. Možná můžeme sestřelit nějakou tu stíhačku. A přitom spotovat samozřejmě dedečko. Vidíte, že tady toho spotuju celkem hodně. A nepřátelská letadlovka zatím jako nejeví nějak zájem o to, tady mě nějakým způsobem spotovat, takže čas samozřejmě zkusit zautočit tady na Gréseho, který vypadá, že nedává úplně pozor. Vidíme, jak se to povede. A vidíte, že ten hlavní proud těch torpéd jsem asi celkem trefil. A první útok za 73 tisíc do devítkový bitevky. Samozřejmě se snažím odletět, že jo, odletět trošku jinudy. Já se tady stáhnu na ty jedny stíhačky, protože to vypadá, jo, nechcete odlítávat přes všechny ty lodě, že jo, aby vám ty letadla nepopadaly. Myslím si, že první útok se docela vydařil. A už tady jsou vidět nějaký letadla. Nepřátelská letadlovka to celý oblítávala, vypadá to, že jsem to našeho Gréseho asi taky jako trošku dropne, ale to se nedá bohužel nic dělat. Já tady zkusím nějaký štráfy.
a samozřejmě vybrat si. Tady by se možná mohlo podařit štráfnout takhle. A teď si tady zalokuju ty stíhačky nad nad přátelskýma loďma, abych měl samozřejmě trošku výhodu. Tohle nevím, jestli byl štráf, nebo ta... nebo s tím prostě ulít. Mě to celkem... ten stíhací souboj je vidět, že ta letovka není žádný, jako, žádný borec, že jo, když tady oblítával půl hodiny mapu. A já si můžu tady v klidu zatím... připravit další útok. Já si otočím i stíhačky, protože už jsou v takovým horším stavu. Navíc vyhráváme o dvě lodě. Kepy jsou vyrovnaný, takže zatím není úplně nutný. To vypadá, že by se mi mohl líbit tady ten Grése dole, který je sám. V tuhle chvíli bych asi měl spotit i tady to Kagero, který tady torpí toho našeho Shanhorsta. Ale je tady Loyang, tak trochu doufám, že se ujme svojí role lovce DDček a něco s tím udělá. Protože primární rolí hra v Cepelinu je samozřejmě damage. Jo. Sice spotování DDček je fajn jakoby pro každou letadlovku dělat. Hodí se to, že jo, takový týmovější, ale já třeba na to hodně používám střemhlavý bombardéry z letadlovek, jelikož ta letadlo žádný střemhlavý bombardéry nemá. Tak se snažím spíš bejt takovej ten damage dealer. Tady jsem si trošku pogrupoval letadla a můžeme se vrhnout na Grésel. Já jsem teda možná s tím Cepelinem tady, nemusím tolik na to Ačko, tady nemám žádný cíle. Otočíme se trošku zpátky. Samozřejmě jsem zapomněl odstartovat stíhačky, ty zkusím tady poslat někam k těm našim lodím, aby tam spotovali ty DDčka. A zkusíme se podívat tady na toho Gréseho, co s ním myslíme. On vypadá, že se točí dovnitř, což se nám hodí. Tohle je naprosto ideální, že jo? Protože ten Grése jaksi nemá kam utéct. Takže. Zkusíme zase tak, aby kde se dostal tu největší sádku torpéd. A vidíte, že to celkem fungovalo. Takže dvě nepřátelské devítkové bitevky v podstatě si vůbec nezahrály, protože kde se tady, že jo, objížděl mapu a to bylo všechno, co udělal. S tím se mrkneme. Co pak máme tady na tom Cčku? Zkusíme tady spotit i to. Kagero už umřelo, takže můžu tady posunout obě ty stíhačky vlastně na Kekepu. Tady máme Fletchera. Tady máme ve smouku Edinburgha, nebo co to je. Všimněte se, že nepřátelská letadlovka vůbec nějak jako... nic nedělá. A nechápu úplně, co se děje. Proč? Protože se tady taky zasmoukoval, což mi nevadí, že jo? Já tady můžu v klidu počkat. V klidu počkat na to, až ty smouky dojdou. Přesunout se trošičku blíž bitvě. Můj další cíl samozřejmě bude Shanhorst. Tady teda koukám, že letadlovka se probudila. Já si snažím přiletět trošku blíž k mým lodím, protože že vždycky ten stíhačkový souboj je lepší provozovat nad vašima loďma. Máte výhodu, DPSka. Navíc nepřátelská letadlovka je teda opravdu hodně mimo. Já jsem mohl trošku víc asi pozlobit, co se týká sestřelování těch jejich letadel, ale soustředil jsem se hlavně na svůj damage. Nebudu lhát. Přemýšlím, jestli dělat něco s tím Edinburghem. Jestli to má jako nějaký smysl. Takže ani jako tuhletu hru nějak extra neštráfuju, protože si myslím, že to ani tady takhle slabý letadlovce nemá úplně smysl. Já bych si mohl zkusit jednou letkou schodit toho Edinburgha.
na to Edinburgh, on musí být nauhlovaný, že jo, když ho otočím, tak tohle to jsem schodil hodně blbě, takže asi nezvrátím, ale otočil jsem ho tý naší Amagi, tak trochu doufám, že třeba a tady ten Channelhorst je teda na hodně blbém místě, tam to úplně nedropnu. Takže já si zkusím počkat trošku. A ten Edinburgh, jak se otočil, že jo, tak celkem dle předpokladů ho tam ta naše bitevka v klidu vypnula, takže to bylo úplně v klidu. Nejenom to, že ten cíl potopíte, ale i to, že s ním budete dělat takovýhle, už jenom to, že ho donutíte, že ho se otočit, tak týmu může pomoct výrazně. A samozřejmě hra je vyhraná, tady už se jako nic zajímavého nestane. Bohužel ten Channelhorst teda je tady na takhle blbým místě, že na něj úplně nemůžu, ale těm AAčkům ze Channelhorsta se úplně nebojím. Takže si počkáme, až trošku vyjede. A teď jsem to možná dropnul trošku moc blízko, ale vidíte, že ta úderná síla je opravdu brutální, co se týká těch torpédových letadel. A na ten jeden nálet, pokud ho úplně nepokazíte, tak se dá velmi slušně zahrát. Channelhorst samozřejmě už nemá teď absolutně žádnou šanci, že jo, protože použil opravu, měl minimum HPček a už tady se toho zase tolik nestane. Tady si možná trošku štráfnu, protože proč ne? Nějaký extra XP. To samý tady s těma bombama, které mi možná trošku uletěl už, ale se nedá nic dělat. A celkem bez problémů 3 nálety, 174 000 damage, protože ty bitevky jezdily sami, že jo. To nebyl vůbec žádný problém. A hra celkem pohodlně vyhraná. Možná trošku jsem nemusel tolik plout na to Ačko s tím Cepelinem. Kdybych byl trošku blíž tomu druhému náletu, tak jsem mohl ještě něco teď reálně zkusit vytorpit, ale Shokaku vidíte, že je mrtvá a ten křižník už taky brzy dorazí, takže asi už bych stejně nic nestihnul, nebo nic zásadního. A na tři nálety 25 torpéd, 174 000 damage, 17 sestřelených letadel, hra vyhraná, takže taková prostě pohodovka. Jelikož ty tři letky těch torpedových letadel mají spolu poměrně dost HPček a pokud nebudete nalítávat najednou a takhle ve skupinách, tak nepřátelský lodě budou mít celkem problém je sestřelovat. Samozřejmě horší by to bylo, kdyby tam u těch bitevek byly nějaký křižníky, ale úderná síla Cepelinu je prostě brutální. Druhý místo 17 base expů, killů jsem moc nedal, ale samozřejmě jsem to měl hodně usnadnění tím, že ta nepřátelská letadlovka stála za prd. Dvě nepřátelské devítkové bitevky, že jo, zrakvený 73 000 do jedný, 58 000 do druhý, 36 000 do Channelhorsta, jedno torpedo do Edinburgha. Ty torpeda mají opravdu sílu. Sice to rozložení těch torped při schozu je takový hodně zajímavý. Jsou to vlastně tři vedle sebe, jedno před prostředním a jedno za prostředním torpédem. Takže je to spíš taková šablona na dropování bitevek, kdy torpedoborce se tomuhle celkem v pohodě vyhnou. Problém potom teda pro torpedoborce nastává, pokud schodíte všechny tři torpedové letky z různých úhlů a tam už je to samozřejmě horší, že těch torped je hodně, ještě jezdí za sebou, takže je to trošku zrádný. Povedlo se mi hodně her, kde jsem vytorpil torpedoborce, takže i v tomhletom ohledu si myslím, že velmi solidní. Docela pěkný výdělek na to, že jsme na osmice, 554 000 kreditů, z toho nějaký 469 000 čistýho. A na to, že jsem vlastně dělal damage jenom do bitevek, což není zase tak oceněno, tak XP dobrý.
Tak to byla živá bitva, mrkneme se i na nějakou teorii. Mrkneme se na nějaký statistiky, mrkneme se na kapitána moduly. Takže 52 600 HPček na tomhle týru standardní, pancíř samozřejmě pro letadlovku nehraje moc roli. Ochrana proti torpédům 18%, to si myslím, že je asi víc než... Tak ne, tak to jsem se splet. 27% na Shokaku, což je daleko jako lepší, že jo. Enterprise bohužel nemám, abych mohl srovnat. Každopádně 5 Squadron máte pod kontrolou, jak jste viděli ve hře. Stíhačky jsou Messerschmitty BF-109T a torpedový bombardéry jsou nechvalně známý Junkersy IEU-87C Stuka. Jinak v letce stíhaček jsou standardně 4 letadla, pokud budete mít skill na kapitánovi Air Supremacy, dostanete se na 5 a torpedový bombardéry je 5, jak jsem říkal, 3 torpéda v řadě, jedno před prostředním, jedno za prostředním. Letadel v hangáru 72, což je víc než dostačující. Když se podíváme na letadla, 175 uzlů rychlost na stíhačkách, 1991 hitpointů, 67 munice, a to se skvělám na kapitánovi Dogfighting Expert. Já když si tady vezmu kapitána z na Shokaku, my jsme měli nějaký srovnatelné podmínky, tak stíhačky na Shokaku mají 180 uzlů, jsou malinko pomalejší, mají trošku víc hitpointů, 2092, a munice mají trošičku míň, ale myslím, že tady nemám Dogfighting Experta, ne, tak mám, tak mají opravdu trošičku míň. Každopádně mají trošku slabší damage než stíhačky ze Shokaku. Obecně musím říct, že ty stíhačky ze Shokaku a z Graf Zeppelina jsou celkem jakoby vyrovnaný. Máte trošku rychlejší, takže si můžete, jako nedoletí vás, což jste viděli třeba teď, že jo, jo, pokud máte tam trošku tu výhodu ty rychlosti, takže vy si můžete vybírat podmínky souboje. Jak jste trošku viděli v tom videu, jsem se snažil tam na svoje lodě. Máte trošičku menší damage, takže jako v přímém souboji, jako na otevřeném oceánu, trošku méně HPček, je lepší štráfovat, protože jenom za hákováním ten souboj úplně nevyhrajete. Torpedový bombardéry 135 uzlů, 1712 HPček, 10500 damage na torpédu a 38 uzlů už se skillem na kapitánovi na zrychlení. Torpéd zase, když si srovnáme se Shokaku, ty jsou trošičku rychlejší, 148 uzlů, 1806 hitpointů je taky malinko víc. A teď jsem zapomněl, 10500 damage a 38 uzlů. A tady máme 8500 damage, což je docela znatelný rozdíl, o 2 uzle pomalejší. Dosah torped je hodně nízký na Zeppelinovi, ale nevadí to, že jo? Protože stejně jakoby většinou se nestane, že byste že by ty vaše torpeda nějakou loď minuli a dopluli až k nějaký další, jako už se mi to párkrát stalo, ale je to hodně málo častý. Takže ten dosah těch torped vám ve výsledku je celkem jedno, ale ten damage navíc se rozhodně hodí. Jak jsem říkal, ty letadla jsou trošičku papírovější, ale zase máte 3 letky a není to takový rozdíl, možná trošku ta nižší rychlost. Ale obecně musím říct, že ty letadla jsou velmi dobře vybalancovaný na tom Zeppelinovi. Shokaku Azteca nejlepší momentálně, osmičková letadlovka. Jak jsem říkal, ve stíhacích soubojích máte trošku výhodu ty vyšší rychlosti, takže si můžete diktovat podmínky těch soubojů. V přímém souboji se stíhačkama ze Shokaku záleží samozřejmě na RNG a většinou s nima prohrajete. Ale 3 letky těch torpedových letadel mají dohromady slušný HPčka a hlavně ohromnou údernou sílu. A 3 letky jsou víc než 2, takže můžete třeba 2 schodit na jeden bok, jednu z druhého boku jako pojišťovací. Máte samozřejmě víc možností než potom na Shokaku s těma 2 letkama. Navíc ty 2 letky těch střelnových bombardérů jsou dobrý jenom na zapalování, což samozřejmě tady na tom Zeppelinovi úplně jako nemůžete. Můžete si rozdělit ty torpedové letky na 2 a 1, ale ta šance, že z té jedné letky dostanete flooding, vám ta hra dá flooding, hlavně třeba pokud hrajete bez vlek, je naprosto minimální, takže i damage overtime, co může dělat Shokaku, jo, že si něco vytorpíte, on opraví a pak zapálíte, tak tady jako úplně moc nehrozí, ale vynahrazuje to ta ničivá úderná síla na jeden nálet. Viděli jste, že prostě devítkový bitevky mizely před očima, protože ten damage na tom torpédu, ono to vypadá, že to je jenom o 2000, ale je to sakra znát, že jo.
Takže to byly letadla, hlavní vaše samozřejmě zábava, když hrajete letadlovku. Solidní jsou i opravné časy nebo přípravné časy těch letadel, kdy jste viděli, že můžete ty letadla točit hodně rychle a nějak extra nečekáte. 18 sekund si myslím, že je jako celkem slušný. Hlavně třeba proti americkým letadlovkám, kde to trvá většinou, a už vás to asi trošku pak štve. Přesouváme se dál, sekundárky, nic o čem byste jako psali domů úplně, 4,5 km dostřel. Pár těch děl je, ale když jakmile se dostanete na sekundárky, tak už je něco špatně. Jako počet těch děl není špatný, ale 16, 150, tak no. Asi by si jim šlo pracovat na blízko, problém je samozřejmě jako u všech letadlovek těch dosah, že jo, protože jakmile máte loď od sebe 5 km nebo 4,5, tak už prostě už vám jsou nějaký sekundárky k ničemu. AAčka nejsou taky nějak extra, je tam sice pěkná ta, nebo rozumná ta nejdelší aura, ale zase má dosah jenom 4,5 km, 100 damage, 113 damage na 3,5 km, 45 damage na 2 km, takže tahleta loď by... Tady je otázka, jestli lepší, kdybyste chtěli si vylepšit AAčka, já si myslím, že to je zbytečný. Skoro si myslím, že je lepší použít pokročilý střelecký výcvik na prodloužení dostřelu. A že tím si protáhnete i tady tu prostřední auru, která má celkem slušný 3,5 km, než používat třeba manuální AAčka, když tím by se zvýšilo dvojnásobně, že jo, tady ten damage z těch 105, byste měli nějakých 200. Ale samozřejmě jako každá osmičková letadlovka a vejš máte baráž, takže já bych do těch AAček nějak jako neinvestoval, protože ta baráž vám většinou stačí, navíc máte stíhačky. Rychlost 32 uzlů je nějaký jako poměrně standardní na tenhle ten týr, Shokaku má 34 dokonce, ale není to špatný. Kormidlo 13,7 sekundy, to si myslím, že tam možná je lepší na Shokaku. 13,1. Ale je to, že jo, ve stejný reálci. Podle mě rotáčení je hrozivé 1140 metrů, Shokaku 1130, takže to je celkem stejný. 14,1 km kamufláž bez skillu na kapitánovi. Dostanete se na nějakých 12 se skillem na kapitánovi a to je samozřejmě už příjemný. Shokaku je na tom zase, myslím, o něco trošku líp. Tam jsme na nějakých 9,4, což je docela dost velký rozdíl, ale 12, 9. U té osmičkové letadlovky myslím si, že to nehraje takovou roli. Jako platforma je ten Zeppelin trošičku horší, co se týká jak AAček, takže tady máme na 5 km nějakých 80, což není tak, co si je lepší mít na 5 km 80 než na 4,5 100 ty damage, ale ty bližší aury jsou zase ještě možná o něco lepší. Že AAčka má v Shokaku trošku lepší, má vyšší rychlost, sekundárky má trošičku horší, ale to nás asi zajímá úplně nejméně. HPček je podobně, tam je rozdíl nějakých 500-600, Shokaku má lepší protitorpedovou obšívku a dle čísel i lepší pancíř. Letadlo máte stejně, Shokaku má víc Squadron. CCA stejně dobrý stíhačky, ale místo dvou střemhlavých letek bombardéru máte navíc jednu letku torpedových bombardérů, což si myslím, že takový ten prostě punch do té bitevky je to lepší, protože viděli jste, že prostě i devítkový bitevky a klidně i desítkový ty tři letky dokážou hodně rychle podsuchat, navíc když si přiletíte z nějakého směru, počítáte s tím, kam se třeba ta bitevka otočí a tedy nenecháte ji na sebe moc dlouho střílet, tak to schodíte většinou hodně a viděli jste, že těch torpéd jezdí, jak jdou za sebou, tak je to takový hodně smrtící, protože pokud se trefíte do té liney hlavní toho schozu, to znamená 9 torpéd za sebou, jestli dobře počítám, tak ta bitevka má samozřejmě pak velký problém se tomu nějak jako rozumně vyhejbat. A to bylo asi všechno, co se týká statistik. Mrkneme se ještě na moduly a kapitána. Co se týká modulů, tak tam je to nějak kurňa. Je to tak nějak standardní. Máte baráž, to samozřejmě, ještě teda zmíním všechno, co si tady ukazujeme, vidíte, test ship je předmětem možných úprav a pravděpodobně se nějaké věci měnit budou, je z největší pravděpodobností, takže neberte to jako bernou minci, pořád je to preview. Na prvním slotu, co se týká modulů, chcete vylepšovat letadla, že jo, je to vaše hlavní, fucking hell, je to vaše hlavní
údaná síla, takže Air Grabs Modification 1, Air Grabs Modification 2, chcete lepší stíhačky s víc munice, jinak by ty stíhačky byly naprosto k ničemu. A jako o 15% redukovat servisní čas, jako dostanete 1-2 sekundy navíc, nemá to cenu. Můžete si prodloužit samozřejmě Ačka, ale reálně osmičkový a vejš letadlovky na sebe nelítají, takže jako proč. Demkon 1-2, tady asi není moc jako o čem přemýšlet, že když už dostanete nějaký damage, dostanete nějaký požár a tak dále, chcete to opravit co nejrychleji a nic jiného tady není jako reálně využitelnějšího, proč kormidlo, nebo se budete vyhejbat tolikrát za hru torpédům a tak, nebo v čemukoliv. Nemusel by být možná špatný Defensive AA Modifier Modification 1, kdy k tomu vašemu standardnímu času 2 minut si přidáte ještě slušnou porci trvání protiletadlový baráže. Ale myslím si pořád, že ten Demkon je lepší, protože dvě fuck my life, protože teď mě to úplně rozhodilo tady, protože je lepší si rychlejc opravit nebo mít nižší riziko toho vážení, co zapálí, nebo to než prostě 2 minuty protiletadlový baráže jsou víc než dost. Na posledním modulu samozřejmě kamufláž, to nemá smysl nic jinýho. Kapitána dělám novýho, takže není nějak zázračný, ale za jeden mod samozřejmě Aircraft Servicing Expert, plus 5 HPček, 10% minus servicní čas. Za 2 body rozhodně Torpedo Acceleration, že ty torpeda sami o sobě jsou pomalý, nějakých 32, 33 úzlů, 30 něco takovýho. A ten range vás tolik nezajímá, takže určitě Torpedo Acceleration, hodně bez diskuze. Na trojce samozřejmě Torpedo Armament Expertise minus 20% servisního času torpedových bombardérů. Jakož je to vaše hlavní údajná síla, tak samozřejmě nutnost za 4 body Air Supremacy, abyste měli stíhačku navíc a měli šanci větší ve stíhacích soubojích. Potom za další 4 body bych určitě vzal Concealment Expert, tím se dostaneme na 14 bodů. Na 15 Dogfighting Expert, protože mi se mi hodí těch 10% munice, protože když strafujete, tak tu munici vyčerpáte hodně rychle a je to skill za jeden bod a myslím si, že to na to, že to je za jeden bod, tak ono tady pro ty letadlovky už není tolik věcí. Myslím si, že to je docela fajn. Já nevím, co se děje, ale fucking hell. To jsme na nějakých fuck off 6-15 bodech. Za poslední 4 už jako hodně záleží. Expert Trier Gunner vám je celkem k ničemu. Za ty poslední 4 body v podstatě asi nejlepší možnost bude pokročilý střelecký výcvik, abyste si zvýšili dosah vašich sekundárek. What? Chápete to? Co se děje pro boha? Abyste si zvýšili dosah sekundárek a protiletadlových zbraní. To si myslím, že bude úplně ideální rozložení skillů na Zeppelinovi. Čas asi ukončit video, nevím, co se to tady děje za zvěrstva. Ale důležitý jsme si řekli, bitvu jste viděli, opakuju, je to preview. Všechny statistiky se můžou a pravděpodobně budou měnit. Berte to. Aha, já jsem si tady omylem klipnul na Looking for Division. Jesus, tak už to chápu. Oh, pardon. Jaký jsem rajče. A to bylo ke grávce plenuje zatím všechno. Moje první dojmy jsou víc než dobrý, rozhodně se mi líbí víc než Enterprise a tohleto je loď, kterou bych si koupil i sám za vlastní prachy, protože si myslím, že je zábavná, rozumně vybalancovaná, ale zároveň rozumně jsem na letadlovku, nedělali mi problém ani 10 hry a zatím na ní nemůžu říct křivýho slova. Tak, to byl Graf Zeppelin, mějte se zase někdy, čus.